Blíží se konec roku, takže jsem si dělala takový shrnutí toho, co se mi za ten rok povedlo a nepovedlo. A taky mě zajímalo, kolik jsem strávila času na mobilu na sociálních sítích. Takže jsem si udělala součet toho, kolik denně proswipuju a zjistila jsem, že jsem za rok 2025 proswipovala 90 dní čistého času. 90 dní čistého času. A jakoby divím se vnitřně, nebo vždycky jsem překvapená z toho, že moje nálada je nahoru dolů a že se cítím nestabilní. Jakoby myslím si, že jsem rozklíčovala, proč to tak je, a říkala jsem si, že vám to tady sdělím, protože pravděpodobně nejsem jediná. A taky protože mi přijde, že se tady nad tou konkrétní závislostí naše generace až tak nepozastavuje, jako třeba u nějakých omamných látek nebo jiných závislostí, a přitom je to reálně škodlivý a způsobuje to mnohdy naše deprese a divnostavy, který třeba tak moc generace před náma neměla.